Přeji vám dobrý den. Hledáte rodinný domek, ve kterém by se dalo zároveň bydlet a zároveň podnikat? Kde byste mohli provozovat svou živnost? Autoservis, truhlárnu, zámečnictví? V tom případě jste tu správně. Dnes se nacházíme v Nespekách 10 km od Benešova. Mé jméno je Michal Blažek a s prodejem pronájmu či koupí nemovitostí svým zákazníkům pomáhám již 10. rokem. Pokud by vás dnešní videoprohlídka zajímala, sledujte dál. Dnes bych vám tedy rád představil rodinný dům 2 plus 1 o celkové užitné ploše kolem 150 metrů čtverečních. Ta velká užitná plocha je tu především z toho důvodu, že v přízemí domu je umístěna velká kdysi autosprávkárna, dnes bychom řekli dílna pro opravy osobních vozů. Tato dílna je aktuálně vybavená nástroji, které jsou k tomu zapotřebí, jsou tu i dvě montážní jámy. Dům se nachází v obci Nespeky, kousek od řeky Sázavy, která teče nedaleko, ovšem tento dům je mimo zátopovou oblast. Vytápění tohoto domu je jak na pevná paliva, tak na elektřinu, rozvody potom do radiátorů. V přízemí domu jsou dvě technické místnosti k autodílně. To je tato jedna. A potom přijímací místnost, která má vlastní vstup ze silnice. V přízemí domu je samozřejmě vstup do domu, nevchází se sem přes dílnu, vchází se sem od zahrady. Dále potom toaleta a vstup do sklepa. Celá obytná část domu je v prvním patře. Vstupujeme do prvního patra. Před síní jsou dvě technické místnosti, respektive prádelna s toaletou a také vstup na půdu. Přes prostornou kuchyň s jídelním koutem se vchází do koupelny, nově zrekonstruované. Ohřev teplé vody je bojlerem. Ke každé správné kuchyni patří spižírna a do té je vstup hned z kuchyně. Na kuchyně s kuchyňskou linkou navazuje obývací pokoj čtvercového půdorysu, ze kterého se posléze vchází do ložnice. Vstupujeme do ložnice. Ze které je vstup na prostornou terasu, která se nachází nad celou dílnou v přízemí domu. Výhled do obce Nespeky. Prohlídka vlastní zahrady, samozřejmě s technickými budovami. A to je od této nemovitosti zhruba vše. Tak co myslíte? Je tohle přesně ta nemovitost, kterou hledáte? Je tohle přesně ten váš vysněný dům, ve kterém byste mohli podnikat, ve kterém byste mohli mít svou vlastní živnost? Pokud ano, tak neváhejte a zavolejte mi na telefonní číslo 777 657 097. A neodkládejte to, ať vám nemusím říct, že tento dům je již prodaný. Přeji vám hezký den.